AZ jo. Killer střílí. Foxy, jo, řídíš. Jo. Jacob žere, jo, ještě pořád. Jdeš na kolomet nahoru? Jenom vteřinku, já zkusím s nějakým light. Já zdeníku nahoru na kolomet, jo, Jacob dozadu. Všichni. Rozumím. No nechtěj mi dát hejzlové. Hragy vyrazíme, protože nemáme zprávy o Vladánkovi, tak prostě vyjedeme někam poblíž té vily, ať máme jakoby vysílačku na dosah, ať je slyšíme a potom se s něma domluvíme, jo, tam zařídíme se, takže zatím vyrážíme, jo, jeďte za mnou. On je na stovce, nebo co? Jo. Tady Alfa pro Vladána, příjem. No, mám ho. Co se mám? Počkej, ty s ním máš spojení? No, na stovce. A jo, já myslím, že nemáš dosah. A tak Vladánek taky nemá velkou, že jo? On mi tě neslyšel. A u tě je velká. Tady už zpomal, jo? Tady to zapíchně, jo, u toho domu. Raky zastavujeme a spojíme se s Vladánkem, over. Všichni ven, kromě střelce. Killere? Jo. Zavolej prosím tě Vladánkovi. Dobrý, já už stavím. Mhm. Foxtrote, jak jste na tom, vyslechli jste něco, nebo jak to vypadá, over? Rozumím, jak dlouho času potřebujete a zvládnete to? Rozumím, my se zatím přesuneme poměrně na dosah, jo? Takže kdybyste opravdu potřebovali pomoc, budeme tak 300 metrů daleko. Ragi? Jo. Pojď sem, prosím tě. Odevři si mapu. Mhm. Pojedem na 044-043. Je tam i křižovatka. Vypadá to, že tam jsou docela velký domy. Takže tam se zastavíme, o tom teď bychom měli mít i jakž takž výhled na tu vilu, jo. Tam budeme připravený zasáhnout. Když tady byl Vladánek, měl problémy. Říkal, že mu to bude trvat tak cca 5 minut, jo. Takže prostě zatím tam budeme a budeme ho tam teď observovat. Takže teďka opatrně tam jedem. Jo, pojedete první. OK. Alfa nástup. Jdou to. Jedem druhý. Mm-hmm.
Bacha! Teď jsi to přejel, tu zatáčku doleva, over. Tak se vracej, vracej, jo, jdem na ten bolt, jak jsme si řekli. Vrať se, o. Přitáhla něco, no? Jo, je, ale my se do toho nechceme teďka montovat. My chceme jet, já nechám obračovat vůbec celý rovně. Dobrý, jej to zapíchněte. Over. Hele, všichni ven, jo. Jsou vlevo. Krom střelit teči. Bacha, před náma je vlevo nějaká... Napřímu, jo. Povídej. Nemáme s tím problém, jo, my čekáme na 044-043, jsme tam v zástavbě, takže bychom neměli být vidět, jo, začneme zatím proskoumávat ten Zargabat, aby jsme viděli, co tady je a jestli se tu dá vůbec pohybovat, over. Ragi? Nevím, hele, v každém případě ty vezmeš svůj tým a půjdeš klidně lez do budovy, jo, podívej se někde z toho, z nějakého balkónu nebo něco, ale v každém případě zakresli do mapy jednotky, o kterých víš, že tam jsou, jo, aby jsme to měli v mapě nakreslený, aby jsme věděli, po kterých cestách můžeme jezdit a po kterých nemůžeme, jo. Představu si, že půjdete pěšky, jo, neberte si auto. Okej. Půjdeme si to tou cestou dolů a pak jako po té hlavní, jako. Pak se zase vrátíme. Jo, to už i to je na tobě, jo, ale hlavně dobrý. Zakreslí do mapy. Okej. Okay. Tak my co uvidíme, zakreslíme. Jo. Tak pojďte, bravo, z auta všichni. A dáme? Povídej. Půl deváté. Zdeníka sype. Jo, ty vole, díky moc. Opatrně, ty už jsou, nemá co ještě. Chvilku a fuck. Co je prozradní. Děláme plusku. To má být do půl deváté. Má něco na plotně. Jenom hlasím, že nemám zbraň na CPV. Já taky nemám. No, když se to vyprýká taky. AKS-ku nemá, ty máš, nevím, mám to tohle, AKS-ku. Jo, tak to je super zbraň, ale... No jo, jo, nic je cesta na gama, vidíš. Zpátky. Nevadí, já si vůbec nevím, co jo, nemáš... Hele, jo, my, Profas Acem, půjdete, nebo Profas Killerem třeba, to je jedno. Půjdete tady, Profas Killerem. Půjdete tady na 310, jo, tady je hnedka ten dům s balkónem dřevěným. Vy vyjdete nahoru a rozhlídnete se směrem, nebo jdem tam všichni, to bude nejjednodušší.
Pojdem tady do toho domečku. No běžte, běžte. Kleda, neboj si. Ty pni do světla, ať nás neprozradíš. No, zajistě to. Dobrý, už vejde to nahoru a zajistě to. Čisto. On je profan, už nahoře. Ne, ten je za nás. Já jsem dole. Čisto. Jo, hele, úkol, zabydlíme se tady a budeme prostě pozorovat tu vilu, jo, kdyby se něco dělo, tak ať o tom máme, ať o tom víme. Ty vole, tam jsou hlídky, ty vidíš to. Má opevněný. Kaj. Rugby. Je tam. Super, prase, co dám si chcát. Ty vole. Ty vole, tam toho je. AFK, jo? Jo, jo. OK, jak se tady někam... Nebo běž do auta, jo? Prosím tě, sedni si do auta. Jo. Tak si teda můžeš, že si nemusíš jít nějak urgentně. Foxtrot je stav, over. Rozumím. A ono je docela vidět bez toho nočáčku. Alfa pro Bravo, jak to s váma vypadá, over? Do jakýho kanálu? Já nic nevidím, over.
Jo, už na to koukám, Ty kordiánek tam je, no. Víme o tom, před chvilkou jsme, než začalo hodně chcát, jsme na to měli dobrý výhled. Viděli jsme tam opravdu to pěkně obložený nepřátelé Maur. Vladánku, jsem netrpělivý, over. Jdu si propít. Rozumím, máte teda tlumiče, předpokládám. Na přímo přepěr. Rozumím. Vstupou prý už do té vily. Celý to tam vyčistili a teďka teprve jdou vyslechnout konverzaci. My jsme co? My jsme Kulomet, RTO a ACE Medic asi co? Asi. A Bravo mělo ostrostřel, což jo? Tam někdo měl tu 110, nebo co to bylo? Jo. Pře. Že byste dokázal odsaď postřílet, profo? Tak mohl bych. Ty máš 7,62. Jo.
Napřímo? Víš něco víc, z kterého směru a podobně? Alfa rozumí, takže alfa pro všechny, nebo takhle, alfa pro Bravo, to se stáhne do vozidla zpátky. Jo, k vozidlům, Alfa se taky stáhne k vozidlům, respektive to už tady je. A Foxtrot se stáhne taky, jo, k vozidlům, to znamená 044, 043, jo. Začněte se stahovat a budeme se snažit co nejrychlejš jim ještě za trasy tu cestu, pokud to bude možný. Over. Dobrý, jdem k vozidlům. Pojď. No, Ragi, já bych právě na ně chtěl útočit někde na 041-038, jo? 041-038, třeba tady někde. Aby jsme byli mimo dostřelu těch jednotek, co jsou tý mešity. Jim prostě jí zatrat si tu cestu ještě než tam budou. Dobře. Profo řídíš, jo? Killery taky AFK? Slyšel jsem, že už jde, ale nevím, no. Killery, jak se na tom? Pojď na střelce. Pět. Super, právě včas. Co se děje nebo co? No, sedím. To je jako myslím AIčka. Nevím. Nehoufnit. To bude být 50 metrů od nás. Ragi? Jo. Ragi? Super, jo, tak vyrazíte za náma, na mapě jsou body, přes který pojedeme a dostaneme se na náš RV, jo, tam se všichni skonsolidujeme, nebo takhle, vyražte tam nejdřív vy tady, my tady počkáme na Vladánka, jo. Oh. Profo? Povídaj. Nebo AC vystup a sedni si prosím tě do Brava, King, do jejich auta. Jo. Ještě počkej, jo, Ragi, já vám tam pošlu AC, ať tady máme dvě místa pro Vladánka, můžeme ho vzít se... Můžeš jet, Ragi. Alfa pro Foxtrot, jak jste na tom, za jak dlouho budete na naší pozici? Rozumím, tak v tom případě s váma nebudeme počítat, jo, to nestihneme, jo, takže my vyrážíme na bod RV, vy se zatím dostavte na naší pozici současnou. Ragi, vyráž, jak to, že nejde? Hele, jít rovně. No, jít za nima.
Se je za váma, bravo. Foxtrote, co si říkalo? Let. Západ, jeď západ, západ, jeď západ. Zastav. A vrať se tady na tu křižovatku, prosím tě. No takhle, dobrý. A šup, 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 rychle, rychle, rychle. Jeď, jeď, jeď. Teď doprava. A jeď, rovně. Super, tady zastav, výborně. Jo, zatím všichni ven. Alfa pro všechny, jsme na RVO. Vladánku, ty se přesuň na 044-043. Tam si vles na nějakou budovu. A... nebo beru zpátky, jo. Najděte si nějakou pozici tak na severovýchod od té mešity nebo od toho areálu, kde jsou ty vojáci, najděte si tam nějakou vyvýšenou tu, nějakou vyvýšený domeček, abyste z něj viděli prostě, co se tam okolo děje. Kdyby nám projeli ty auta, abyste věděli, kam dojeli a co s nima je, over. Ragi, kde seš? Ale plán je takovej, že až turma budou projíždět, tak je prostě rozsekáme, jo? Nesmíme samozřejmě zničit vozidla, ty nás zajímají. No, jeden tady dobře zůstane na kulometu, ten se bude určitě hodit. Máte někdo výbušninu? Ne. Podvěsně. Co pojám do vozidla? To je vozidlo hovno. Alfa pro Bravo, máte někdo výbušninu? Ne. Pojedou z města nebo do města? Z jihu mají přijet, takže pojedou z 210 do města. Do města, no. Alfa pro Bravo, over. Kolik jich má být? Vůbec nevíme, jenom že to je... Musím jít, hele, moment, jo. Hned jsem zpátky. A počkej. Nepostavíme to přes cestu, to auto. Co? Že? Jestli to nepostavíme přes cestu. Zadám, Adame. Nepostavíme to přes cestu? Jo, jo, dobrý nápad, hoď to tady přes cestu. Hej si? A jestli máš v tom druhém autě. Vejsi. Jeden ultra se dovedl. Ragi, postav... Kluci, jo, postav to vlevo od nich, jo. Plomec zůstane asi. Kdy to máte vy? Všichni venku? A jdeme. Hele, Ragi, my tady necháme si jeden kolomet, jo? Ve vozidle.
Když tak killer přijedou z druhé strany. Jo, postavte to někam, ať můžeme střílet, jo, ale v žádném případě nestřílejte na to černý SUVčko, to je pro nás nejdůležitější, jo, proto tady jsme, s tom střelem zachovat. Všechno to ostatní rozstřílet. To bych chtěl cítit ostatním, jo, to znamená, že ta kluci to neuslyšeli. Bravo, jo, všichni střílíme po všem, kromě toho SUVčka černý. Ty jsi někde někoho nechal ještě, nebo s kým mluvíš? Slyším, jo, jsou v autě? Bulomeč, dobrý, jo, jinak všichni se tady najdou nějakou pozici, aby měli nějakou, mohli střílet prostě, předpokládám, jenom že přejedou z vys. A, Jacobe, nechci střekat. Přijede z jihu nebo do severu? Z jihu mají přijet. Z jihu po hlavní silnici, snad jsme to stihli, snad nám neprojeli. Ruky vpravo. Já zůstávám louta. Nemáte někdo výbušniny? Nemáme. Nebo... Nemáte, Foxy. Alfa pro Foxtrot, ne? Nemáte, čo? Jak jste na tom, jaká je vaše pozice a neviděli jste náhodou už to černý SUVčko? My jsme zabarikádovali cestu a stále nic nepřijíždí. Myslím si, že každou chvíli by to mělo být tak 10 minut, ale... To SUV je střílet, jo? Potvrduju, SUVčko to je žhavej cíl, to musíme zachránit. Rozumím, over. Ragi? Jo. Je tam na hovno výhled, radši bych šel doprava ke trubkám, a nebo bych se přesunul klidně na ten jih, abyste tam viděli. A nebo se mu to vzdělovat, mají jich jen trubka. Pás ten dojde, jsi říkal, že nemáš komu chystu, bude tam jen krám a pravou hůle. Ragi, jediný co vím, že tam jede černý SUVčko a že ho potřebujeme se ho zmocnit. Rozumím. Přijde doprava. To není, ale... Dobře, až jsi mě vysoupil dozadu. Vystřílej druhý hammer. A popojde do předu ještě, ne? Ejsi, když nám to říkal Vladánek, tak říkal za 10 minut, jo, v té konverzaci se bavili, tak jsem předpokládal, že když spustili konverzaci, tak šel spínač na 10 minut, jo. Myslím si, že už těch 10 minut mělo utíct, jo, před ale pár minutama, jako myslím si, že už jsme tady měli stát, jako že nám neprojelo to auto. Takže buď se někde zaseklo, anebo nevím, nebo muselo jít jinudy, ale řekli po hlavní silnici, takže to je prostě tady ta, jako tam ty druhý hlavní nejsou. Já co poslat ostřelovače napřed, na to tým, na tu mašinu třeba tam, když se podívat. Jo, klidně Ragi, ať jde. Buď, no ani nemusí na tu meši, to může jít, jak je 200, ten dům, no, prostě tam se podívat, ten je docela vysoko, tak z vrchu by taky mohl vidět něco. Okay. Jakoby jo, tak prosím jedi na 200 do toho města, podívej se na jich dvoje, jo. On je za náma. To nevadí, že je za náma. Alfa pro Foxtrot, over. Přesuňte se někam, ať vidíte do toho areálu plného pěchoty, jo, a zkontrolujte, jestli tam někde není černý SUV, popřípadě nějaký vozidla z konvoje, aby jsme věděli, jestli nám ten konvoj už projel nebo neprojel, jo, tak někde zástavbou se tam dostaňte, over. Rozumím, over. Ty akorát zmoknem jak kuráci. Teď neprší. To já mám chcavec, že to není možný.
chtěl vidět. Tečko si nemáme co. Rozumím. No, no povídej. No, že jsem teďka spustil déšť, ale že i tak mám aspoň 20 sekund, že ho rezervu, když jsem dojedou, nebo on to uvidí dřív. Ale prostě teď nějaký pro lidi, že ho budu ještě. Rozumím, hele, budeme tady čekat maximálně do čtvrt. Maximálně ještě 5 minut, víc tady prostě čekat nebude. Tohle určitě musí být ta cesta jedna, jiná, taková pěkná. Jo, já jsem potom přesvědčený, že mají to. Prostě budeme čekat maximálně 5 minut, pokud prostě do 5 minut nepřijedou, tak doufám, že do té doby mi taky Vladánek dá nějaký info, jak to vypadá v té mešitě, jestli tam něco je, jestli náhodou už nám to třeba neprojelo, což si nemyslím. V každém případě, kdyby to se stala situace, že sem by nic nepřijelo a v mešitě by taky nic nebylo, tak prostě zautočíme do mešitu. No, můžeme se na podívat. Kousek pojede, tak. No, taky můžem, no, je to takový jako ocasní, jo, radši bych zautočil na ně a zautočil všechny drogy, co mají v mešitě. Jo, klidně jdi. Pohlavní z jihu, no. A tam víc tady ta krásně vede prostě před tu mešitu, jo. To zas, kdyby nechalo vytáčet AIčko někde v zatáčce ve městě, to by bylo smrtelný. Alfa pro Foxtrot, over. Plán je takovej, čekáme tady na cestě, máme předsunutýho odstřelovače, který nám sleduje cestu před náma. Pořád nic se tady nemihlo a ani to nevypadá, že se mihne, takže plán je prostě takovej, že ve čtvrt, což je asi necelých 5 minut, budeme tady čekat do čtvrt, jo. Doufám, že vy do té doby zatím zjistíte, jak to vypadá u té mešity, jestli něco není vevnitř, jestli už náhodou nám neprojel ten sráč a není schovaný už v tom autě, jo, teda v tom areálu. Pokud by byl, tak na to zautočíme, pokud by nebyl, tak na to zautočíme stejně, jo. Rozumím, over and out. Ragico, Jacob? Ani jo, nic nevidí. Kalo, stáhneme o nějaký dvě, tři minutky dřív, ať to ne. Se stačí doběhnout. Klidio. Se nedržuje. Jo, to jo. Já jdu vyndat Strobitr.
Dobře. Pěši slyšej posílení. Pěši rozumí? Vyzu taky zatím jen sama. Jdeme. Co chce to, no? Co já jdem? Profesore. Jo? Co dělá Adam? Co chce? Šel do trouby. Aha. Jacobe, nic? Rozumím, tak se stáhni zpátky tím autem. Budeme to řešit jinak. Budeme to řešit jinak, no, stáhni se k autu. Jak to vypadá? Jdeme. Ano? Ten. Jo. Raky, ty máš nějaký zprávy? No nic, jenom z toho špátky Jacoba. Dobrý. Rozumím, Vladánku, jo? Takže my všichni sedáme do aut a nějak se přesuneme pravděpodobně na jich od té mešity, jo? Spojíme se s váma na nějakém bodě a využijeme toho, že máme prostě ostřelovače a že naši kulometčíci mají silný kulomety a postřílej to, co je nahoře, jo? Takže já za chvilku udělám značku na mapě a tam se sejdeme, jo? Over. Rozumíme, dostaneme se za váma, jo, a budeme o tam tuď postupovat. Jacob s náma může. Všichni nástupy, jo, selfie. Do útočík. Ragi? Mhm. Ale, odsaď vyjedem na čistý východ. Pojedeme na to VP2, odtamtaď pojedem po té cestě na ten severovýchod, na RV2. A tam necháme auta a potom půjdeme na Vladánkovou pozici, jo? To je v podstatě to čtyřikrát. Tam se s ním domluvíme, co a jak, jo. Nějak to rozhodíme, Jacoba někam pošlem, ať může ostřelovat z dálky. Asi i kulomety, protože mají, jakoby, že 7,62, tak ať to má nějaký prostě hlava potom. Ok, rozumím. Dobrý, jak jedem. Pojďte za náma. Dobrý, jo, hele. Tak prosím tě, stoč teďka trošku na jich po té cestě. Jenom tak 50 metrů a pak čistý východ. Ragi, pojď se za náma. Přesně tak. Jen si něco dej, Killere. Kdyby si špatně na srazu, tak... Ať je to jiný teďka. Na cestě nahoru, no, na sever.
Doleva. Tady to zapíchni vedle té zdi. No, třeba tady to nech. Super, všichni ven. Jake, reaguje, kam zase jedete, ovo? Co nějací, vole, matní dneska. No protože jednou nemáme ty GPSky a jsme dělali. To jsou všichni v prdeli, ale? Ježiši. Hele, my se začneme přesouvat, jo? Dvojka, profa, bude první, jo? Nějakých 310. Zásek. Nalevo od nás? Zásek. Dobrý jo, tak na západ. Za baránkem. Tak už přicházíme, jo, kraj nás, prv. Nebo kraj, jo, běžte, no. Běžte. Jako pěšky ragy, vidíte, kde jsme, jo. Jo, aha, vy jste tady. Na západě, minare. Dobrý, jdeme za nima. Jo. Je ta hlavní silnice. Ragi, stane se tak, jo, ale až se prostě domluvíme, já chci to trochu rozdělit, no. Aby jsme zautočili nějak jako koordinovaně, jo, tak pojďte tady za ten dům, co je vladánek, jo. Takže... Ty vole, tady jsou. Čo mi se ukulomen, jo? Čo mi se ukulomen? Pacha, vyjímej si, ale nevím, jsme tu byli zej, s klišáčkem. Vladánku? Na vrchu, první patro! Jo, Ragi, pojď se za mnou, jo, ostatní to tady zajistěj. Teď přichází až hlídka vleva. Tam jde ta hlídka. Dva kulomy se kříží. Jo, Vídek, zůstaňte tam. Dobrý, dobrý. Dáme se rastarit, na nás neprší. Vlastně tě omlouvám se, ale my jsme tam byli ve dvojku a tam to bylo strašně moc, takže my jsme se, aby to se sepl ten spíraní, museli jsme se dostat až dovnitř do toho, do té vily. Dobrý, hele, takže naše pozice je jasná, uděláme to takhle, Vladanko, co vy máte za zbraně? Tě předběhnu a zapřesuju tady o ten roh. Dobrý. Takže. A jestli to mám zapřít, co děkuji? Raky, tvůj kulomet má 7,62 nebo co má? O co si to mám zapřít já teďka? Dobrý, takže tvůj kulomet Raky. To je kdo? Zdeněk. Dobře. Zdeněk a Jacob udělají dvojku, která půjde někam na severovýchod od nás, vleze na nějakej... Klidně to může být, kde jsme byli původně, kde jsme měli zaparkovaný ty auta, tam byl taky dobrý výhled. By měli výhled prostě na celý ten vršek tady tý, já nevím jak se to jmenuje, tady toho prostě compoundu, aby mohli prostě zastřelit snajpera, aby mohli postřílet všechny, co jsou na hradbách, jo. Takže to si někdo najdou, to bude jedna prostě dvojička. Ale dotaz. No. My máme SDčka. No. A docela, jakože oni nemají nočáky. No, tak docela jsme se dokázali přiblížit tak, aby o nás nevěděli. Jo. Takže bych mohl zkusit toho Korda sejmout tím SDčkem, jestli to s nima pohne nebo nepohne, až budeš někdo zbysněné svoje lidi. A pokud to s ním nepohne, tak potom i toho druhého korda.
Lánku, ty se připojíš místo těch zbývajících dvou k Ragimu a půjdete na toho Korda, jo. Prostě budete tam... To tam dáte a ty Kordy, jo, bacha. No, tak máte dvě SSDčka, jo. Takže uděláte to tak, prostě dostanete se tam, namíříte na ně a budete se ho nejdřív snažit zničit potichu, jo. Prostě jakmile začnou střílet nepřátelský vojáci, tak i budou i ostatní zbylí dva, co nemají SSDčka střílet. Protože to teda půjdete odsaď na sever, že jo? Čistý západ bych šel, za stavbou. A ty Kordy jsou od nás na sever, ne? Ne, čistý západ. A západ. Čistý na západ, u vchodu do mešity je vlevo a vpravo. A ještě jeden Kordy teda i na severu. A tady máte další zároveň Kord. V tom, že na těch přístupových cestách. OK. Hele, takže my se budeme s ním... ten zeník s tím, že koupem ty nahorní. No... Mohli by, no to je pravda, no. Já stejně půjdu po klubu, dobře, jo. Odevřete si mapu. No. Jak je čtyřikrát, tak nalevo od toho, nalevo západu, teda severozápad, je blok, tak do toho půjde Ragiho dvojička, teda Ragiho tým, s Vadánkem, že jo, a ještě s Puklešem. A potom teď budou ničit ty Kordy. Alfa, my půjdeme jako do toho bloku, co je na jich od toho. Já o tom teď prostě budeme útočit takhle ze dvou pozic. Zautočíme na ten vchod, budeme se snažit dostat dovnitř. Jo, to by bylo zatím všechno. Takže prostě Ragi, ty pošli ty dva, ať si někde najdou nějakou pozici, rychle. My se přesuneme tady do těch bloků a budeme se snažit zautočit. Takže teda na to se od nás pojď, jdeme ve. To musí zvládnout ty dva kusy, jo. Dobře. To stáhne. Hele, můžou, vysok se stáhne, že přesná. OK. Pojď. Dobrý den, scházím. Zdeněk Jacob. Ano. Jdete, slyšeli jste to, ne? Co je jistura? Ano. No, jdete na ten server, učíte ten horní kord a pak postupně budete elementu pěchotu, no. A budeme vlastně točit na tu... Všichni to, že? Killer je AFK, říkám. Rozumím, takže... já mám dotaz. Ano. Spojení. Vladan bude mít stovku, tak jestli si ji od něj nemám vzít. Vem si ji. Jo. Ještě jde. Neže, pokleši. Foxy AFK, jo. Pojď si ode mě. Rozumím, to jste teďka Zdeňku s Jacobem Foxtrot, jakoby. Ty vole, já vidím hovno. Je Jacob. No jo, mís na mě, vole, fajn. Není problém. Fuj, ten se musím. Dobrý Alfa. Pojďte za mnou, jo, teda. Raky, vy si ačku máte na malém? Kolik? Na dvojce. Tak jo, Puky, dvojka. S tebou, dvojka, rozumím. Zpět. Dobrý Foxy. Killer AFK, jo, je furt vevnitř. Je vevnitř, rozumím, pak se s ním domluvíme. Tak pojď, pokud jdem. Tak mi říkám, my máme SDčka, tak můžeme zkusit pěl, všichni co nebíjí. Kde se mám držet já? Já mám restartu, že nezkusit. User disconnected from your channel. User entered your channel. Dobrý, jo, přecházíme, je tady čisto. Jo. Ty vole, to je už stofa blízko. Tady někde na 290, tam už docela je blízko nahoře někde. Takže my se budeme plazit teďka jakoby na jich a budeme se snažit dostat k tomu domu, co je na 220. Takže na zem a plazíme se tam. Rozumím, Killere, odevři si mapu. No. Když půjdeš v tom domě, co seš, když půjdeš na jich, tak tam je další, jakoby, dům, že jo, na jich od toho domu, ve kterým jsi, u kterého je značka 4x. Tak dojdeš k tomu domu a překročíš na západ silnici. Jo, vlezeš do dalšího, no přesně, teď tam někdo udělal alfa značku, tak tam se prostě dostane, jo. Je to jednodušší, než to vysvětlovat. Já to nemám rád, protože je to takový jako... čítování, jak by řekl. Já vím, ale zase
No, urychlí to tu hru, to jo, no, čekáte jasný, tady no. Na to, no, to je jaký fakt. Dobrý, tady potřebujeme vlízt do nějakých domů tady na 300, z kterých uvidíme. Můžu do patra? Určitě, tam se chceme dostat. Nebo takhle, hele. Profa a tady si ne. Ještě nahoru. Někam tady ne. Nějaký patro. Z kterého bude dobrý výhled, jo? Hlavně na ten vchod. Kdyby odstatní nás nezajímá. My chceme rozstřílet ten vchod a dostat se dovnitř. Zkusíme to dej tady. Když tak běžte víc na sever od nás, že jo? Tam potom teď na ten vchod moc neuvidíš. To je celý otevřený. Teď tam jeden proběhl. Hej, hej, tam je kort. Adame? No. Kouš kvěrkou tam neviděl na kort. No to není náš úkol, ale hele. Dobrý, tak kde? Na sever mám. To má, jo. Tady za náma, hele. Ale myslím, že jsou po toho zdraja. Ale vidím ještě. Už jsou za náma. Druhý kordola. Tak to začne dále mi od over. User left your channel. Tohle humus je to svědí přede, že? To jo, no. Můžu jít nahoru? Jo, určitě tady v těch barácích jak chceš, jo. Prostě hledej si pozice a eliminuj, co můžeš. Jo. Jo, klidně i tu střechu, no. Ostřelovače už prostě nečekaj, jako to... Nevím, no, jestli nejsou schopni ještě vystřelit. Bravo, stáhněte se k nám na jich, jo, teda když tak to bloku, jestli můžete. User left your channel. Alfa, mohli bychom zajistit tady tu silnici, co tady je? No bacha, jsou tam u nepřátelé. Tu na západ od nás. No, to je hlavně předtím.
Rozumím, jo, teď hlavně chcem vyčistit tu silnici mezi těma našima blokama a tou meštitou. OK. Alfa pro ostřelovače, jak vypadá ta střecha? Rozumím, jak se najdete na nějakou pozici, ať vidíte, jo? Over. Nevidím. Po případě se přesouvejte tak, ať vidíte prostě okolo TT a podporujte nás na nějakou střelbu. Alfa jo, klicí palba, budu se s killerem přesouvat s ním, o tak, slyším, jak jdem dnevno. Jo, to už. Utíkej. Naši přebíhají tam. To jsou věci, naši tě přebíhají. Jo, jeden přebíhá. Jsem s tebou. Taky přivár přebíhá. Ok, double. Jo, zbytek Alfy, jo, klidně se přesuňte za náma, nebo jestli máte dobrou pozici tam, kde jste, tak tam můžete zůstat, to už je na vás, over. Na cestě. Taky, přepínám. A co čekáte, pojďte uvnitř. Akorát tady na hradbě asi možná. No bude no, když tak tady doleva těma schodama začnete čistit ty hradby. Tak jim taky napravo, bravo. No, nahoru. Naproti přes budovu kojart. Dole. Máš, hoď mu flash. Sozo? Ne, přes ten. Teď je to. A fakt opatrně, tady teďka se nedá vykouknout. Tady. Chce chvilku volně místo, jo? Že teďka fakt nemůžu úplně. To je přibývám. Postupuji dál, oleva. Takže já si to jo. Stanu budu. Na vrchu je čistá ta jižní strana, jo? Ten vrch. Super. Granát. Stup. Go, tak jo. Bacha, jo, super, to je střecha. Před náma. Vím se, že lebo naše nic. Kurva chlapi, pozor. Jsi v pohodě, profo? Jo. Právě ten stán. Bylo nic. Krásky. Dobrý, že tady dva mrtví. Vázím zádu. Rozumím.
vypadá zatím čistý. Je už někdo vevnitř, uvnitř tý mešity? Alfa, rozumí, over. Alfa, jo, pojďte přes tu jižní část na západ tý mešity, jo, budeme útočit z západu, nebo beru zpátky, budeme útočit z jihu, jo, tady tím vchodem, co tady stojím z profo. Raky, vstupujte, jo, my vstupujeme z jihu, jo, tak pozor na friendly fire, over. Ty tyhle vykachličko, oni jak v koupelně. Friendly, friendly. Místo zpravo. Jo. Friendly. Jak je to tady nahoru, tak nemají? No, prohledáme. Hlavně heroin hledáme. Heroin, jo. Ten už nenajde. Jdu náhodou, půjdem to. Cože, hej, tam někdo střílí, no. Jeďte, pane. Naše, mám kontakty. Já vím. Tady Alfa pro všechny. Je to tady teda zajištěný. Žádný druhý jsme nenašli. Tady se tam zpátky a pojedeme zpátky. To je naše, že? Alfa, stavujem se zpátky k vozidlům, jo? Ragi? Pojď dolů. Jdeme, kolik vás bylo? Všichni. Jste všichni, jo? Dobře, jo, jo. Teda máme sebou vzít zase zpátky Jacoba a Zenka? Jo, určitě všechny, stahujeme se, prostě mizíme, jedeme pryč. Vy jste neúspěšná. Všichni asi. Po té silnici třeba, jestli tam někde nestojí, víš co. Jo, tak, ale musíme jezdit v kautum, no teda. No, jenom tak nějaký nápad. Tady jdeme všichni, no, pravo, v kautum. Jestli se teda pamatujete, kde jsme ho nechali. Ty hovno, Kai. Prosím? Vím prd, Kai. Dáme na show. Dobrý, všichni nástupy, jo, zase čtyřka řidič, což je. Já to balím, jo. Ace, killer, střelec. Já to balím, říkám, Ace. Jo, ok, ok, ok. Tak killer, řidič, profa, střelec.
Ragi, plán bude takovej, že... Hele, my pojedeme po té hlavní silnici, kde jsme hlídkovali, a vy pojedete po té na východ vodní, jo? Ta, co bychom si taky mohli myslet, že je hlavní. Čus, Hoši. Rozumím, ale měš, ahoj. Dobrý, Hoši, vyhej to na jich. A dostaň se na to RV, kde jsme čekali na ten přepad. Ne. Mám rejžovej nákyp. Vlastnoručně udělaný, to nejíš? Ty jsi sdělal rejžovej nákyp. Ty já mám hrozně rád, to je mě nejoblíbenější jídlo. Proč ne? Přítelkyně to nejí, takže mi to neuvaří, takže musím sám. Tak ona ví proč, bo. Potom pojde u zuby, ne, to ne, ale to je vodka jiná na stejkách. Přesně tak. No nečekaj, hele, už vyhej to prostě na jich po cestě. Profa bude koukat před nás a bude nás v předstihu informovat. Profo, jak kdyby jsi řídil Fabiu, vole? Takže až na peda, na teda, kurva, na zem. Já to si myslím, že jsem pirát, ne, teď co? Silnice, ale ufám, že Fabii nemáme jen dvojku na střeše. Není, může být. Může být jenom, jak pojedeš pod tvý dálnici. Rozumím, jo, my už jenom po tý prostřední, jo, na jich, už jsme někde za benzínovou. Píče, tak se jde za informace s těma tomama. Má být útovka. Tam jsou. Směr? Po cestě nevidíte světla za stromama. Dobrý, jak tady někam decentně zapíchni do křovíčka a počkáme. Tam stojou věk v konvoji, ty ve ani nevyjeli. Kurva, před takovej vzděsně postavíš, vole. Takže jsou někde za tou křižovatkou, jo? Jak jsou ty stromy, tak mezi těma dvouma, jak je mezera, tak tam. Alfa pro Bravo. Dostali jste rozkaz, nebo máte rozkaz přesunout se na 036 012, jo, opakuju, 036 012. Zahlídli jsme konvoj, zrovna si dávají kouřovou přestávku a jsou na... 032 009. Opakuji pozice konvoje 032 009. Je to na jich pod tou křižovatkou. Over. Tak
Ještě technická připomínám, teda předpokládám, že přijedete z východu, jo? Vy napadnete ten konvoj z východu, my budeme na něj útočit ze severu, jo? Je tam něco ošklivýho? Když to jsou takový somráci jenom? Tady bysme sedli možná za toto, za ten kulomet, tak bysme ho postříleli. My asi zaútočíme z vozidla, jo? Jenom potřebuji pořádnej výhled, kurva. Jo, pak ti přejedem, jo? My čekáme jenom na Bravo teďka. Jo. Ti dám cihlu na pedál a pojedeš sám. Nevím, no je tam KG, ten odkrytý, ale nevím, jestli s kulometem nebo s granátometem. A fuck a chod. A v něm by tam nebylo, víš co, SUVčko s miniganem. Ty vole. To by bylo radio. Jo. Já hned by si měl kabriolet toho. Tady Alfa, Adam šel chcát nebo něco šel dělat a fuck je přijel. My čekáme jenom na vás, přijel. Šlehl takový prášek jeden, ty vole, už jsem úplně ty vole K.O. po něm, ty vole. To je, ty tady padá hlava, ty vole. A na co si šleháš ty prášky? Ty vole, ty se neptej, ty vole. Bravo, jak se na... Alfa pro Bravo, jak jste na tom, over? Já už mám na vás vyzval hovor. Dobrý, hele. Vy dva sednete do auta. Nebo houby, já budu řídit, protože... Já tady počkám. Ne, ty budeš otočáky, protože máš super zbraň, jo. Killere, ty budeš na věži. Já budu řídit. To počkej, co mám udělat? Zautočit, klidně běž někam kam na stovku nebo tamhle někam na 120 k těm stromům, abys na ně viděl, zalehneš a pokropíš to tam. Jasně. Jo, rychle jdem na to. Thank you.
Ty vole, zrovna. Taková mlha. Není tam za něma nějaký tank nebo nějaký obrněnec? Profo Prej, za něma bylo ZSUčko, jo, na Uralu, ale to už by mělo být eliminovaný, over. V každém případě ty SUVčka už jsou asi nepojezdný, minimálně dvě, over. Pičo, zabil jsem generála. Zastav. Hej, bastard. Tady leží. Kde? Kde? Kaš? Profa Killer, jo, nastupte do toho našeho vozidla. A frčte už na start, rychle, co nejrychlejš to jde. Tve. Zabil si neodbrojenýho člověka. Že to nemá světlo? Co jste tomu udělali? Co? Že to nemá světla? Nevíš, co ty mi čáháš na světle, ty vole, máš nějaký spínač nebo co, ty vole. A tak mi rožní asi teda. A co ještě děláš, ty vole, místo mě? Ale nebude nic vidět, ty vole, ještě zezadu to odráží světlo. A radši to zhasni, no, co dělá vlastně? Kurva, vole, mám tady. Bože, ty ale zase Jayko. Kurva, ne. Už tak kluci, je to závod, jo, kde je poslední na startu je Bukvice, over. Tak, ne, tak to je jako propalím gumy. Bukvice, já ti dám Bukvice. Stačí gumy, víš co? Já, tak to ne.
víc než to nejede. Počkej, zasněme, vole. Teď, ale... Trhni to do toho. Já nevidím nic, já mám tmu. Nevím, no, jestli to pomůže, to nevím. Svítí, ty ve... Rozhled. To nevidím. Nevidím, jak to světlo je zezadu. Víš, že ty světla ovládáš. No, už to vypni světlo. Ty vole. A když se někdo osvětluje ze zadu, nic nevidíš. Jo. A co to mělo být? To bude to předjíždění zleva. Zleva se to dělá? V civilizovaných zemích. Já vím. Jako Anglii nepovažuje. Já vím, tebe omlouvá to, že jsi v Praze. Jak jezdí? To jenom Británie. No vleva, ale musíš tak, aby si neťukl. Ne, jenom Britové, vole. Máš Austrana, a v těch bývalých koloniích. No jasně, Japončíci ne, tak jezdí, ne? No. Indie. Japončíci ne, jedou vpravo. No jasně, Japonci vpravo.